Masné medvědí recepty. Borůvková kaše. Pojďme mrknout do naší medvědí kuchařky. Dneska mám chuť na něco dobroučkého a sladoučkého. A co takhle borůvková kaše? Jupí, tak jo. Takže co budeme potřebovat? Jeden hrnek mléka. 4 lžíce ovesných vloček. Půl hrnku borůvek. A 1 lžíci medu. Mléko opatrně nalejeme do hrnce. A ještě opatrněji přisypeme vločky. A začneme vařit. Opatrně. Vždycky je pro jistotu lepší mít uvaření vedle sebe někoho zkušenějšího, jako jsem já. Připravíme si borůvky a rozmelcujeme je. Cože? Opatrně rozmačkáme vidličku. Šup tam s nimi. A teď to nejlepší. Kapku medu, mňam. A vaříme a vaříme, dokud kaše nezhouskne. Nezapomínejte pořád míchat. A vařečku oklepat. Škoda každé trošičky kašičky. Hotovou kaši nalijeme do misky. A ozdobíme. To je krása. Prosím, naše borůvková kaše. To šlo rychle. A nebylo to vůbec složité ani pro mě. Tak teď pojďme rychle jíst, než nám to vystydne. To pro tebe určitě taky nebude složité. Vůbec ne. Dobrou borůvkovou chuť. Mňam, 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 mňam. Mňam, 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 mňam. Mňam, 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 mňam. Mňam, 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 mňam.